Dobrý den. Minulým dílem vesmírné techniky jsme uzavřeli popis původních vědeckých přístrojů Hubbleova kosmického dalekohledu, které byly na jeho palubě při vynesení na oběžnou dráhu v dubnu 1990. V průběhu následujících let byly postupně nahrazeny novými a modernějšími. K dokončení nám tak zbývá ještě pětice instrumentů. O tom, jaký si popíšeme dnes, rozhodli naši podporovatelé z Hero Hero. Ti zvolili pokročilou kameru ACS. Navážeme přímo tam, kde jsme skončili minulý týden. Je to proto, že kamera ACS byla nainstalována v koji A3 pro axiální vědecké přístroje. Tam byla před kamerou ACS nainstalována kamera velmi slabých objektů FOC. Nová kamera je přístrojem třetí generace a za jejím vznikem stojí vědecký tým pod vedením profesora Holanda Forda z prestižní univerzity Johnse Hopkinse. O technický návrh a stavbu se postarala v kosmonautice zavedená firma Ball Aerospace and Technologies Corporation. Ta se ostatně podílela i na dalších vědeckých přístrojích Hubbleova kosmického dalekohledu. Ve spojitosti s instalací kamery ACS NASA prohlásila, že se tak zvýšila vědecká hodnota dalekohledu až 10x. Kamera ACS je postavena jako všestranný přístroj vybavený trojicí kanálů, optimalizovaných pro pozorování různých cílů. Jedná se o širokouhlý kanál, dvojité VFC, kanál s vysokým rozlišením HRC a kanál SBC pro pozorování v ultrafialové oblasti. Kamera je vybavena vlastní korekční optikou pro eliminaci sférické aberace primárního zrcadla Hubbleova kosmického dalekohledu. Nevyužívá proto korekční aparaturu COSTAR. Pro snížení finančních nákladů bylo u kamery ACS využito poznatků, ale i hardware z dřívějších vědeckých přístrojů. Nejvíce je to patrné u ultrafialového kanálu SBC. Ten je de facto záložním letovým kusem jedné z částí spektrografu STIS. Ultrafialový kanál a také kanál s vysokým rozlišením sdílí optickou cestu. Pomocí zrcadla se světlo v případě potřeby přesměruje na detektor kanálu HRC. Všechna tři zrcadla sdílené optické cesty jsou pro lepší optické vlastnosti v ultrafialové a viditelné oblasti elektromagnetického spektra pokryta tenkou vrstvou hliníku a fluoridu hořečnatého. Před vstupem do detektoru projde světlo pouze přes dvě optické plochy. To opět napomáhá kvalitnějšímu pozorování v ultrafialové oblasti. Před detektorem je umístěno jedno filtrové kolo s 8 využitelnými pozicemi, obsahujícími 6 širokopásmových filtrů a 2 difrakční mřížky. Efektivní rozsah kanálu SBC pro pozorování je od 115 do 170 nanometrů, tedy v oblasti krátkovlného ultrafialového záření. Základem SBC je detektor MAMA. Jeho technologie pochází z konce 70. let 20. století a byl využit na několika kosmických misích, včetně už zmíněného přístroje STIS. Tvořen je ochranným sklem z fluoridu hořečnatého, fotokatodou z jodidu cesného a zesilovacími mikrokanálky, na jejichž konci jsou umístěny detekční diody. Velikost detekčního prvku je 1024 na 1024 a velikost jednoho detekčního bodu 25 x 25 mikrometrů. V průběhu let došlo k několika bodovým poškozením a vypadnutí řádků 600 až 605. To však nikterak výrazně neomezuje pozorování. Aby nedošlo k poškození detektoru, je nutné velmi pečlivě volit pozorované objekty a délku expozice. Případně je možné expozici rozdělit na několik kratších. Velikost zorného pole je 34,6 x 30,5 úhlové vteřiny. V dalším díle vesmírné techniky
se zaměříme na druhou část kamery ACS. Ta je známá zejména pro nádherné fotografie. Připomeneme si také technické problémy, které na oběžné dráze ACS postihly. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 48 divákům. Tito lidé se totiž rozhodli náš kanál podpořit na platformě HeroHero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě, ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru.